Hello there, tady Herzlor z Americe a chtěl bych vás pozvat na takové zajímavé místo. Pokud jste lidi, co hrajou Armu 3 a sledují nás už delší dobu, víte, že jsme měli klan 115. TRF. A já jsem ten klan opět s Zerixem, který ho pamatujete z Armatov Gearu a teďka ho budete hodně vidět právě v Armě a znáte ho také v Minecraftu. Tak jsme se znovu ten klan obnovili a hledáme do něj lidi. Máme balíček hlavní teďka, který se sjedná, je tam v podstatě všechno, co tak chceme hrát a je v něm rovných 80 modů, má 45 giga a jeho hlavním balíčkem je mod RHS. Právě teď v pozadí můžete vidět video, co jsem natáčel, kde jsem zkoušel různou techniku a musím říct, je tam dost velký obsah na to, co to je. Z dalších zajímavých modů, co by jsem upřímně tam zadal, které obsahuje náš balíček, je Arma 3 Aegis, což je obrovský balíček, který má 4 giga a přidává do Army asi 14 mojich frakcí. Dalším modem, který tu máme, je Armáda České republiky, standalone mod. Potom takový zajímavější, jsou samozřejmě CUPčka, jako ne jednotky, ale terény. Další mod, co tu máme, je takový spíš trošku futuristický a je to Titanfall mod od uživatele JM Studio. Máme tady spousty map, třeba jedna z nejlepších map, co tady máme, je taky Flaxburg, taková velká mapa, asi 40 na 40 km. Úžasná, pro je tam udělána vysoká mapa. Potom tam máme samozřejmě Černogorsk, jak novej, tak klasický. A potom tady máme balíček, který se jmenuje Charlieho 98, což je obrovský balíček modu. Já vám tam teďka hodím ten launcher. A jak jste mohli vidět. Špatné, pardon. Tady máte náš hlavní balíček módu. Tohle je teda hlavní náš balíček. Další balíček, co máme, je... Máme rádi druhou světovou. To je balíček, kde je 27 modů, v podstatě ty stejný, jediný změna je tady mod Arma 3 Light, Ironfront. Tady to nejsou RHS, to je RHS Core, to je na mapy. Tady jsou plamenety, animace vylepšený. Jo, to je na to šikra, takový super mod. Potom tady je akustická gitara pro takový to roleplayování. Náš úžasný balíček, který máme, mod je Kill Confront. Co se jmenuje? Že se vám arma přepne do takového v podstatě Call of Duty stylu. Ne těžností, ne zbraníma, ale tím, že vidíte, koho jste zabili a jakoby v podstatě vypíš, hodí vám to do tagu. Další balíček, co tady máme, je v podstatě jen tady ty dva, takže... A já ještě rovnou si hodím Discord. A ukážu vám, jak zatím vypadá teda Discord. Je rozdělaný, není kompletní, ale... jak bych to řekl? Je asi 60% hotov. Odkaz na něj je samozřejmě v popisku videa, takže... Pokud máte Arma 3 a chtěli byste si zahrát takový spíš for fun modpack, jakoby... Neberem to nějak hardcore, je to na easy obtížnost. A je to spíš pro zábavu, než pro imerzivní zážitky. Takže já si tady zapnu takový Discord a pojďme se do 115 TRF. Takže, tady máte mody. To je špatný balíček, tak to máme ten nejnovější. Jak vidíte, ještě tady nikdo není, to tady Boti a já a Zerix. Protože jsme na to čekali. Na vás. Co tady memes. Mám tady ještě některé roomky, co tady být nemají. Tady je chat. Smažete. Tady byli totiž pár lidí. Fotky ze serveru, propaganda, tady jsou hlavní role,
Tady jsou nápady, pravidla, ty se sepíšou ještě. Novinky z módu, to mám třeba tady James Spear, to je zrovna ten Titanfall. Mod je úžasný, zbáje jsou superový. To je krásný černý X-Wing. Tohle člověka já sleduju a je to úžasný, ta jeho tvorba, co dělá. Tohle je hodně pěkný. Takže jo. Sledovat. Stáme to na 115. Novinky z modu. Tak. Právě jsem do této růmky nastavil sledování. Takže jo, v popisku videa najdete odkaz na Discord 115. A pokud se ptáte, jestli hrajeme s rádiem, ano, používáme TeamSpeak. Klasický. A chodíme na TeamSpeak 417, který najdete potom na Discordu. A nemáme vlastní server, hrajeme přes VPNku, Radmina. Všechno, co budete potřebovat, najdete na Discordu. Takže já děkuju, že jste zhodli naše video a uvidíme se u dalších produkce. Viděli jste video od kanálu DámeHru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru, můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.